No, čau. Tak jsem se zase vypravil na výlet. Jo, tentokrát do pěchotního srubu, nebo dělostřeleckého a víš, jak bylo to československé opevnění za druhý světový. No a na rozhlednu, no, na takový kopeček tady v Orlických horách. Jseš tam? Mami? No, jak tady v horách asi je blbej signál, víš, tak mě to vypadlo. Tak se... No. Jo. No. Do Orlických hor, ale už jedu domů. Sice jsem ještě chtěl, ještě jsem někam chtěl, jo, ale už na to prdí. No, jo. To mám, zítra mám 11, v úterý taky, pak mám tu 13, to jedu někam až do toho, do té Třemošnice, to je asi 35 km. Tak to jsem teda zvědavý, tam jsem jako byl, ale jenom jako turista, jo. Ve čtvrtek mám zase volný den, no. V pátek mám prachy. No, jasně, no. Ale tak ono po těch třech dvanáctkách, jako je ten den, bude dobrý, jako jo. No, víš jak.
27. jo, teďko. No musel bych jedině v pátek. Počkej, to je teď, nebo až za týden. Jseš tam? Jo. No, tady v těch horách, no, tady je, to je signál, no, nahodno. Říkám, to je jako teď, nebo až za týden, nebo ještě za 14 dní. Jo, až za měsíc, jo, v srpnu. Aha, no tak to určitě nějak se zařídit, no. Jo, no hele, zkusím, jo, ještě mi tady tak připomeň. Jo, říkám, zkusím si to zařídit, ale když tak mi to ještě připomeň, jo. Ještě si o tom promluvíme, jako. No, jasně, no. A tak ono, já bych mohl přijet i bez toho, že jo, no, tak v pátek prostě přijdu z práce, vykoupu se, najím se, sednu do auta, jo. Tak to jsou v noci je. A teď přede mnou jedou dva cyklisti, ale jak se tady ta silnice kroutí, že ani nemůžu předjet. Byl, no, bunker, takový to československý opevnění, víš, jak je tam na tom. No. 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 No jo, no, to je celá soustava. To je to nějaká dělostřelecká tvrz. No, je to hele, je to do toho. Byl jsem až úplně na dně, je to asi 1400 metrů jako dlouhý, ta chodba, 40 nebo 50 metrů pod zemí, jo, no, to je, tam je asi 90 schodů dolů, takhle jdeš, jo, no, a tam je ta chodba, jo, kterou se dopravovaly ty náboje a tak, no, no a pak občas nahoře je taková ta betonová kopule s dělem, jo, kulomety a tak, no a no a byl jsem tam až dole, no, teda to je schodu, ti řeknu, tyjo, byl jsem ufíněný jak prase. Jsem říkal, ty vole. A mu říká se tomu aktivní odpočinek, ale. Že ne, tady je nějakých 25 stupňů a tady na těch horách pěkně to profukuje. Pěkně to tady profukuje.